Yeah! Just mind your head. No jo. No čo, ty jsi zafešňáka. No. You can play, you can pick up for photo if you like. You want to hold maybe? Jo, tak. Točí se tam? Jo? Jo. Nic jo ty. Dívej se. A dívej se, no do ty kamery se podívej ty. Dívej se do kamery. No ty no. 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 A ta se ti líbí, řekni. No tak byla, ta se ti líbí. Ježišmarja. Zase taká byla. No. Ty tak po mně jde, ty jak pouzeným. Je to lev? No je to. My jsme tě unavili?